Někdy tě rodiče prostě naštvou. Já se s mámou nikdy nehádal. Neboj se, Luku. Zase se udobříte. On promluvil. Teď vím, kde můj bratr je. Je to tak hrozivé dílo, že ho nikdo nespatřil, co bylo namalováno. Ne. Tohle ne. To je jen legenda. Pohádka, kterou se uklízečky a noční hlídači straší, není skutečný. Já a můj bratr jsme celá ta léta čekali, až se shledáme. 500 let, hardíku. A teď ty? Budeš ten vyvolený. Vezmi mě za ním. Osvobodíme ho. Mona Lisa hledá bratra. Další malba v galerii, která je na ní napojena. Mohla proto ožít, protože jsou tak blízko? Dost logické vysvětlení. Když ho najdeme dřív než ona, třeba je zastavíme. Něco v těch knihách nám musí pomoci. A teď mě volá ze sklepení pod námi. A přivedeme mu tebe. Po 500 letech bude mít jistě velký hlad. Co je to za věc? Řekni mu to. Obraz, který by neměl být. Přišel čas ho odkryt. Vezmi ho. Nic tu není, ani stopa vedoucí k obrazu Moně Líze nebo Leonardovi. A co obraz, který by neměl existovat? Co? Legenda. Obraz příliš děsivý, aby byl vystaven nebo vůbec spatřen. To je ohavnost. Příběh říká, že ho namaloval Giuseppe di Cattivo, kterého znala Florencie 15. století jako malíře nočních můr. Takže nemaloval huňatý ovečky a králíčky, co? Jeho malby byly považovány za znepokojivé, za urážku stvoření. Ohavnost byla považována za jeho mistrovské dílo. Ale když Giuseppe uviděl, co namaloval, poznal, že nikdo nemůže pohlédnout na jeho dílo, aniž by ztratil příčetnost. Uzamknul malbu ve speciální schránce ze dřeva z oběšencovy šibenice, která bude navěky ohavnost skrývat před zraky lidí. Zabezpečil schránku složitým čínským hlavolamem. Příštího rána byl nalezen ve svém florenském domě vedle této schránky. Zcela přišel o rozum. Tajemství hlavolamu se vytratilo s jeho rozumem a obraz nebyl nikdy odemčen. To je ale luxusní báchorka. Až na to, že to není báchorka. Že ne? To brzy zjistíme. Galerie získala ve viktoriánské době celou sbírku Giuseppeho děl. Toto jsou dveře do trezoru. Vážně si myslíte, že po tomhle budem žít šťastně až na věky? Od dob, co člověk maloval na stěny jeskyně, chtějí umělci jenom jediné, vdechnout svým dílům život. Co pak si neuvědomuješ ten zázrak, který se dnes stal? Co pak si neuvědomujete, že je švihla? Stojím tu za váma, kluci.